na pohřbu Dona Claudia, hodíš na jeho hrob tento vzkaz. Dobře, ale co za to? Nechám tě žít. Prozatím. Signori, ci siamo riuniti qui per dare un ultimo saluto a Don Claudio, che è stato un buon cattolico. Gli piaceva la pizza, gli spaghetti e i succulenti. Amici promuovi e ero mangio a Casara. Oh, můj milý Dole Claudio, byl jsi dokonalým manželem, otcem, přítelem, dědečkem i pradědečkem, kuchařem, řidičem a květinářem. Vlastnil si třetí největší sbírku suplentů na světě. Byl si skvělým společníkem a štědrým sponzorem. Byl si mi oporou v každé situaci. Budeš nám všem moc chybět. Tvá nevysvětlená smrt nás velmi zasáhla. Snad někdy zjistíme, zda byl tvůj pád do vody náhoda nebo něčí nekalý úmysl. Moc mě to mluví na všechny. Byl to opět na výroč. Zabil jsem tě. Pamatuješ si ještě to žblunknutí? Kazo! Zpátky k výrobě pici. Ne, takhle to nesmí skončit. Už vím, kdo zavraždil Dona Claudia. Jak to víš, Sáro? Když jsem se s ním naposledy loučila, našla jsem na jeho hrobu zkaz. Byli to Kazo. Poctíme smrt mého manžela, zabijeme jejich šéfa Bazília. A jaký máš plán? Zabijeme jejich šéfa Bazília. A jaký je tedy plán? Zabijeme jejich šéfa Bazília. A podrobnosti vymyslím nad svým koučím. To není třeba. Trvám na to. Myslela jsem, že takový chlapi už vymřeli. Tak projedu se tady, snad nic neděje. Já jsem Izabela. To je krásný jméno, už jsi kapela. Jestli se ti to líbí. Víš, já do tohohle balu chodím docela často. Ale tak krásnou tvář, jako je ta tvoje, jsem tě ještě nikdy neviděl. Víš, pracuji jako doktorka, zachraňuji lidský životy a na vysedávání poberek nemám čas.
Znám ten pocit. Dělám u policie. Snažím se zničit mafii v tomhle městě. Ale co ty bys tam děláš? Zapím žál. Co se stalo? Zemřel mi někdo blízký. To mě mrzí. Za rodinu. Manžel. Víš, já už musím jít. Uvidíme se ještě. Na, zavolej mi, domluvíme se. Bazílio, u telefonu. Ty matláku jede. Ahoj, miláčku. Ty máš ještě tu drzost oslovovat mě, miláčku? O tom, co ve čtyři nejseš doma, já tady na tebe čekám. Dělám si kvůli to krásná. A ty se určitě flákáš někde po barech, radši ani nevím s kým. Ale tak to vůbec není, já jsem vylil půtulku a vybíral jsem na to jedno pejska. Jo, to ti tak určitě budu věřit. Myslíš si, že mi tě nějaký čoko nahradí? Ale ve stíhačka. Vypadni! Uděláš tu práci ohledně na Klaudia čistě? Pochybuješ snad o nás? Už spíš s rybama. A ne, pohřbu svou rychlý vzkaz. Děláš si srandu? Jaký vzkaz? Teď se mu omluv. Sorry. Myslíš si, že to byl nějaký vtip a navíc, tak jinak by to přece nedošlo, ne? Tak fajn, dobrá práce. Je tu ale pořád ještě jeden háček. A jakej? Jde o jeho ženu Sáru. Jeho ženu Sáru. Musíme se jí zbavit. Jedině tak získáme moc na celém městě. Jasně, šéfe. Ale nemůžete jet přes Valéze. Nechal jsem tam vyhodit most do vzduchu, i s jedním překupníkem zbraní. Nechtěl mi je prodat. Teď je mám zadarmo úplně všechny. Nejjednodušší asi bude, když to opěte přes samého. Vyrazíte ještě dneska. Jasně, šéfe. A vemte s sebou Giacoma. Nechci z něj mít slečínku. Na oči. A taky tam nějaký viděl, vyhodil ho z toho vzduchu.
No tak to budete muset někudy obět. Valéze, můžeme obejít přes San Rocco. Nežijí tam nikdo jiný kromě jednoho chlápka. A ten určitě problémy dělat nebude. No, to zní dobře. Vyrazíte ještě dnes večer. Jasně, šéfe. Mám držím palce a ty se z toho koukej zpamatovat. Giacomo, proč si nemohl vzít třeba aspoň kompas s sebou? Já zapomněl, vážně jsem ho chtěl vzít. Jsi fakt na nic, nemohl bys někdy úplně si něco užitečného? Třeba mapu? No ale, kak my se dostaneme do toho San Rocca? Tak se zkusíme zeptat tamhle ty dámy. Platíte pomoci s tím kočárkem? Děkuji, já to zvládnu sama. Víte, půjde jste do San Rocca? Do San Rocca. Tam mám taky na míru, jedu tam za svojí sestrou. Můžeme jít spolu? Tak to bylo super. Jsme ztracený. Musíme tam. Ne, ne, tamhle. No tam, kde jsme přišli. Ale tamhle někdo jde. Já jsem tam. Prosím vás, my jsme se ztratili. Nejde kudy do San Rocca? A vůbec nejsme mafiáni. A bejt váma, tak si nás. As. My. No prostě, jste nás nikdy neviděl. Oh. A kdyste nás nikdy neviděla, mohla byste vám ukázat tu cestu do toho San Rocca? Jo, do San Rocca. Tam mám zrovna taky namířeno. Mám tam asi svoji sestrou. Tady se mnou. Tady kudy. Jo, a mimochodem,
Zabili Basila. Basil je mrtvej? Blbá náhoda, šéfe. Já mám tam blbou náhodu, dejte mi zbraně, zařídím to sám. Člověk neudělá, to prostě nemá. Ale vy pojďte radši se mnou. Víte aspoň, kde je tady šéfová sára teď? Jo, trénuji v boxerském klubu ve městě. Tak jdem. Ale než se zase podíváte, tak počkejte, dokud uslyšíte výstřel. Frede? Belo? Co tu děláš? Já tu mám nějakou práci, neznáš nějakou sále. Nejsi snad. Víš, já jsem ti tak trochu lhala, nemenuji se Izabel, jsem Sára. Tak se konečně potkáváme jako Basilio a Sára. Nedokážu tě zabít, já jsem se po tobě moc toužil. Já jsem se po tobě moc na naši lásku a nový život. Slyšel jsem výstřel, šéf nám dává znamení. Slyšel jsem výstřel, jste se sářený cestou. Zadržte, dost bylo zabíjení. Spojíme gengy a společně budeme vládnout celému městu. To radši chci, než abych s nimi jedla společnou pizzu. A tohle je za Basila. Pletitá ponožka je hotov. Teď jsem šéfem města já.